Hezký večer, protože je úterý krátce před 20. hodinou, vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony. I přesto, že je venku pěkná zima a nikomu se asi zvěřátého domova nechce, věřím, že jste si stačili koupit tiket. Vždyť jackpot nabízí částku 61 milionů 600 tisíc korun. Nevím jak vy, ale já bych věděl, jak s penězi naložit. Pojďme ale pěkně o začátku, je tady první osudí. V něm máme 35 míčků, nás ovšem zajímá 7 z nich. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Dnes je 9. prosince. Začínáme číslem 3. 5. Dále pak 22. 30. 17. 4. A ještě přidáme číslo 21. A plynule přecházíme k druhému osudí, ze kterého losujeme jedno číslo z 5. Tak jaké číslo vlosujeme? Pozor. 4. A vše zakončíme naši doplňkovou hrou Eurošance. A tady nás zajímá 5 čísel. Ještě předtím promícháme všechny míčky. A která to budou? 394, 28. A na závěr si vše pěkně zrekapitulujme. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. Ze druhého osudí pak číslo 4. A tady už je tabulka předpokládaných výher. Vy, kteří jste dnes měli štěstí, vám velmi gratulujeme. A pro vás ostatní tady mám druhou šanci. Vidíte-li na obrazovce kód druhé šance z vaší potvrzenky, znamená to jediné, že jste vyhráli 20 000 korun, a to za každý vsazený sloupec. I vám velmi gratulujeme. Příští jackpot nás čeká 61 milionů 800 tisíc. Nezapomeňte si vsadit. Budeme tady.